Dobrý den, jsem Kumbale a my tady spolu tančíme. Kumbal, píčo! Ahoj, Tereza. A nebyl jsi tu v pověd? A teď to nemůžeme nahrávat. Chris vysává. Tak dělej. Hej, co děláš, vole, to musíš na zemi. Tady jsme tady. Aha, dobře, je to se zajedba. Tady jenom tady, ne? Tu máš kutě. Tady je kutě, tady je kutě. Tady je kutě. Jsme tady. Jsme tady. Jsme tady. Jsme tady. Jsme tady. Je hotový nebo není? Ještě já mám žáří, jo? Je to hička, jo? To je mrdě. Já jsem tady taky. Tady Terka. Tady já. Jak mu to propadlo video. Hej, víš co, já jsem jenom nahrávala. Pokaz mě? No. Jsem jenom nahrávala videa do toho. Ježiška! Tohle video? Ne, to nesmí nikdo vidět. Hej, tahle slečna je zvyklá, že jich kluci neužívají. Raz, dva, tři, tak to byla ona. Ale to takže jo. Natáčí! Tady je Terka. Jsem tu já. Tutík. Takže tutík. A tady je Zuzka. Je tady Dan. Jenom je Pauli. Tak tady je Denče a Chris. A pivo a vodka s Giusep. Zdeněk. Hej, já jako po 65. A tady je Dan a Chris. Tady je Dan, kýbán. Z Těrlická hřbitov. Udělejte to. Jenom s Tomášem. Hey, Tomášem. Bečinem. Bečinem. Já jsem byl ano. Prezident. Ano. Byl ten prezidenta, nevím. Tak. A volejte 937-00. Nezavěšujte se v pořádku. To chci vidět to video. Vytříhla. Ukaž, zlomé nezapíš. To by Michal je na stračky. Jasně, jo. Zasrané stračky ty jsou. Michal je hodně na stračky. Zasrané stračky. Zdraví zvačky. Dejte a dívka do píče. Nevíš. Kurva, to by to tak přednost. Já mám zimu, vole. Nenahrávím odpohy. To bude vybité. A velké, to bude velké, to bude velké. Než. To nevím. Oh, kamera tě vidí! Hej, já už taky jdu na to s plavkem. Hej, Teres, budeš kupat hlínu. Mělo vidět, že je porcelánový. Tohle je Tereza, tohle je Pavel. Tak dáme to někam do skříně, vyhodíme, dáme do tašky, odneseme, utopíme, zase a odejdeme, pojďme, jdeme. To bylo krásné. Tak jo.
Je to ona, je to ona, která to rozbila. Já to nebyl. Byla to Tereza. Ne, no, ona ta to může. Hej, protože nemůžu prostě víš. Hej, kde tady nohu, prostě, jinak si musím vydezinfikovat nohu. Ty pičo, longboard. OK, OK. Nerohlíš s Nutellou. Rohlík s Nutellou, oh, oh, rohlík s Nutellou, oh. Je to rohlík s Nutellou. Eliška Mansportová, Chris Landinová a Dan Randos. A Nutella! Nutella! Dan právě spadnul. Nějak na longboard, ani jsme nevěděli, že si bereme tvůj skate.